Nejbohatší rodinka ze celého Česka. Ano, ještě než mi začneš psát do komentářů, ale jakoby nejbohatší člověk z Česka je a tak dále, jo, jakože chápete. No tak je to jenom vymyšlený podle mě, jo, takže jakoby já za to nemůžu, jo, takže tak. No a tohle je teda první part a bude se to jmenovat večerní rutina. Takže tak. A můžeme si jít představit role. Takže začneme rovnou od nejmladšího. A tohle je každopádně ta nejmenší sestra a jmenuje se Laurenka a je jí 6 let. Pak tady máme Anetka a té je 13 let. Pak tady jsou rodiče, no to je máma, že jo, a té je 35 let a budou jí říkat prostě Iveta, jo, ale jakoby, nebo ne Iveta, to dávám všude, ale já nevím, prostě jí budu jako říkat máma, jo, prostě nebude mít jméno a táta, to je taky jen táta a tomu je 36 let. No a přesuneme se nahoru. Tak jo. A tady máme vlastně nejmladšího syna, protože je mladší než ta Anetka. A jemu je 12, ale příští rok mu bude 13 už. No a vlastně jmenuje se Matěj, jo, pardon. Jmenuje se Matěj, jako prostě Matěj, jo, nevím, prostě Matěj, no. No a teď můžeme se asi vrhnout do příběhu. Tak, děti, už je 5 hodin, chystejte se spinkat, budete spát sice o 9. hodině, ale to nevadí. Už si jako uklízíte elektroniku, protože o 7 musíte mi odevzdat elektroniku, nebo jakoby ne odevzdat a musíte ji všichni vypnout. Ano, my musíme ještě trůnovat. Jo. Já si aspoň oblíct do něčeho. Nevím, proč mi všichni říkají, že jsem namyšlená, ale nevím, já si myslím, že jsem úplně normální člověk, který chce žít. A já tím, že jsem bohatá, tak to neznamená, že jakoby jsem namyšlená, protože vlastně já ani nechci být namyšlená, podívejte, jo, jakože já se těším do školy, jsem špetka v podstatě a prostě nevím. Furt si všichni myslí, že jsem namyšlená kvůli tomu, že jsem bohatá. Ach jo. Proč každý bohatý člověk, když je bohatý, tak mu všichni říkají, že je hrozně zlej. A že jako prostě jsou na něj všichni zlí. Ach jo. Jdu se aspoň dělat můj skincare. Tak, dám si mé oblíbený sérum rozhodně. A půjdu se projít na molu, třeba mi to spraví náladu. Tak jo. Jdu se oblíct něco hezkýho a půjdu na molo. Tak tohle se obleču. Tak a jdu na molo. Takže tak, zapnu hvězdičky a takhle. Natočím to je hodně dobrý content tady tohle. Tak jo, takže pustím k tomu nějaký písničky rozhodně, jejda. Mi všechno popadalo, no. Tak. A
Jdu to zapnout. 3, 2, 1, teď. Tiger, little and mine, and mine. A fat, a little water cake, art. The mine, the take it, live a die. Take a water name, take a other say. I get love a take. Ego water main, ego water main. I'm the line go take on by. Čau lidi. Tak, to byl TikTok jako, nevím. Moc jsem se na něm nesnažila, ale to dosáhne miliony zhlédnutí, protože prostě lidi, jakmile vidí někdy moje videa, tak hned prostě dávají like a zhlédnu a prostě tak, no. Já nevím, jdu si udělat kabelku, protože se nudím. Třeba tady tu a udělám si ji třeba s tím. Jo, to je fakt hezký. Tak jo. A jo, zítra mám školu. Máme, my nemáme batohy do školy, víš o tom? Ani jedna. Jakoby ani Matěj a ani Laurenka nemá do školky baťůžek. Cože? No, napadá tě něco? No mě jakoby ne. No tak zítra půjdeme do obchodu. Prostě budete stávat dřív a půjdeme do obchodu, jo? Jo, sakra. Jo, a máme proč musíte tak třeba do 7 hodin trůnovat? Já nevím, protože prostě musíme trůnovat. Ale neboj, dneska to končí dřív, můžeme končit o 6. Nevím, my si můžeme odskočit, ale nás to baví prostě jít na trůn. Ale neboj, dneska prostě my se můžeme rozhodnout, kdy chceme, jenom nás to prostě baví. Jo, tak jo, já jdu ještě říct Segře, ať jde spát, a nevím, jak je na tom brácha. Šel bych pro něj taky. Půjdeme všichni na večeři. No tak jo, no. Sestro, Laurenko, Laury, halo. Halo, já jsem tě ulekla, no, co je? No prosím tě, máme jít na, jakoby, máš se nachystat na večeři. A my tam jedeme, ne, budeme tam jít doma, ale jakoby, chápeš. Máme rodinný večeře a pro rodiče to znamená hodně. Jo, tak já se upšesít toča tohoto a dám si sponečku ještě. No ne, jsem Auška. Saka, co si mám dát? Počkej. Já, to jsem trošku pokazila. Dej si ty sponečky hvězdičkový. Jo, a mám si dát korunku, nebo ne, dej si prostě jenom korunku. Ale tam ty šaty už si nedávej, protože ty máš, pardon lidi. Lidi, já se hrozně omlouvám, ale mě se to furt takhle stává, že když prostě tou tuškou takhle zajedu dozadu, tak mi se to takhle stane, takže se moc omlouvám, ale jdeme ještě jednou, jo. A Sergej, tam ty šaty už se nedávej, protože ty máš hlavně na jako takový slavnosti a na prostě do školky někdy. Jo, tak jo, já jsem korunku, ale jo, já tě vezmu, já se ještě taky musím oblíct, jo. Jo. Tak jo. Jdu se oblíct a já si dám asi toto. Ne.
sakryš. Jsem nechtěla. Jo, takhle. Ale sundám si brýle. Sega, víš, to já nechápu. No, proč se nemůžu dotknout tady té krabice? Tady téhle, já si můžu vzít do ruky, ale nemůžu se do ní koukat. Ale prostě mě by zajímalo, jestli tam jsou nějaké moje věci, nebo já nevím. Já taky nevím. No, tak to je těžký, no. Nechci si se mnou nachystat oblečení do školy? No tak jo. Tak jo. Tak pojď, mám takovou jednu aplikaci, na které si to můžu udělat jako sama. Tak si sedni na gauč, pojď. Já si jenom uklidím počítač někam do pryčka. Semka si ho dám, já nevím. Tak OK. Je to fakt zajímavá apka. Vidíš, to je fakt hustá apka, že? Tady si můžu udělat jakýkoliv oblečení. No tak jo, tak, co si mám dát jakoby do školy? Něco pěknýho. No tak to je jasný, že něco pěknýho. Ale jaký styl? Nevím. Tak třeba takhle toto. A k tomu bych si mohla dát třeba toto. Co myslíš, je to pěkný? Jo, je to nádherný. Nějakou mikinu třeba. Sega, ty nevidíš, že ty mikiny jsou tady? A jo. Tak. Nějakou hezkou mikinu. Tak třeba jakoby tuhle. To není moc hezký. Tak tohle. To taky ne. A tohle. To taky ne. Tak tohle. To by možná šlo, no. A nebo ne, Sega, koukej. Jo, to je hodně pěkný, ale dej si víc barevný trička. Jo, tak já jsem chtěla tohle. To je asi až moc, hele. Tak toto? Taky ne, tak počkej. Na minuty by si ti mohl líbit. Tak tohle? Ne, to taky ne. Tak co, poraď mi. Vyzkoušíme jich víc. Jo, Sega, toto to je krásný. No tak jo. Teď nějaký punchočáče. Já už neumím mluvit. Toto si dej. Jo, to je pěkný. A třeba toto? A nebo toto, jo, to je hezký. Teď si dej nějaký náhodilník, to můžu nechat na tobě. Tak třeba tenhle, ten mám ráda. A tam si musím si dát hodinky, protože rodiče mě na nich kontrolují, jo. Tak jo. A batoh? Jo, ten batoh si dej černej. Jo, tak jo. Tak hotovo. Sega, a hele, už mi to přijelo. Tak počkej, ukážu ti to na mě, jo. Tak co, je to hezký? Jo, je to krásný. Tak jo, a ještě něco třeba tady můžeš vybrat. Tak třeba toto? A nebo toto, jo, tak jo. A nebo víš to, ne, vem si korunku. Ale mě máma říká, že si korunku do školy nemám dávat. Tak si toto, jo, to je hodně hezký. Tak jo. A chceš mi vybrat ani nějaký brýle? Tak ty máš jenom ty jedny, ne? Takovýhle. No to teda si píš, že nemám. Ukážu ti moje další, chceš je vidět?
Jo, ukaž mi je. Tak jo. Tak hele, Seget, všechny jsem ti je tady vystavila. Uká? Všechno si je na tebe zkusíme. Ne. Taky ne. Wow, teď ti sluší, jo, to nosím normálně do školy. Taky ne. Tyhle. Tak jo. Tak počkej, já je zase uklidím. Musím je uklidit semka, víš. Někdy si je sem dávám. Já si teďka dám tyto, počkej, tě ukážu. Sakryš. Šedla, kolik tě vlastně je? Mně je 13, tento rok mi bude 14. Víš? Ty jsi tak stará. Cože, já nejsem stará. Však rodičům je 35, tátovi dokonce 36. A já, že jsem stará, však mi je to 13, vlastně příští rok bude už 14, jo, to se vlastně v únoru mi bude 14 příští rok, ale to je jedno, jakoby, furt jsem ještě mladá. Tak jo, no. Musíme jít pro bráchy, tak pojď se mnou. Na. Tak, už jsme tady. Brácha, ťuk. No, co zase potřebujete? Ježiši, Sega, no, co chceš? No, prosím tě, jdeme na večeři. Ty víš, co to pro rodiče znamená. No jo, tak pomůžete mi vydat aspoň outfit? Jo, tak pojď. No tak, tohle ne. Tohle taky ne. To taky ne. To taky nedávej, to taky ne. Tohle by šlo. No tak, ok, tak fajn. A dej si kšiltovku, nebo ne. Kšiltovku se nedávej. No tak pojď dolů, rodiče už jsou nachystaní, oni chodí. Vlastně, oni se jmenují přeslačou, já nevím. Třeba mají novinku. Čauky, už jsme tady. Rodiče, vy se nebudete přeslíkat? Jo, ještě půjdem. Tak pojď za to, jdeme se přeslíct. Ale do něčeho pěknýho. Jo. Tak já jsem toto zlato. Co ty? A sundám si bílé. A já si dám asi... To chce něco náš syn. Protože má dobrou módu. Ale dám si bílé. Ale zlato to mám, nosit jen do práce. A jo, vlastně. Tak jo. A nemám si jak něco. Ne, ty máš přece ošklivé. Teda ošklivé, to ne. Co jsi chtěla říct? Nic, že jenom, že máš prostě nevhodné věci na večeři. No tak fajn. Tak jdeme. Zlatíčko, tebe to tak sluší. To mluvíš na koho? Na tebe. Tak děkuju. No, jedeme do prvního patra. Doufám, že nám něco už uvaří kuchařka Diana. Tak, jsme tady. Dobrý den, můžeme se jenom zeptat, máte pro nás něco už k jídlu, nebo ještě ne? A už se to bude chystat. Jo, tak ano, dobře. A hele, už se nám aj setmělo. No to teda. No tak fajn. Seka jdeme ještě do obyváku, než to uvaří. Jo, tak jo. Hej, brácha, jdeš za náma? Jo, běž si ho užít, prosím tě. Tak jo, tak čau. Jo, už jsem tady.
Tak sedni semka, jdeme se na něco dívat, ne? Jo, jdeme se dívat na horor. Ne, brácha, mám tady i mladší. Ne, tak na tohle se fakt jako dívat nejdem. No tak jo, pustíme tady tu strašidelnější pohádku. Sesto, o čem to je? To je takový robotkově, no víš? Já se bojím těch očiček. On skočil dolů. Jo, skočil. Ale neboj, to nic strašidelnějšího není už. Tak jo, za to, kde je kuchař? Kuchaři, jo, už jsem tady k vašim službám. Ano, udělali nám něco k jídlu, už máme hlad všichni, ano? Ano, hned to bude. Tak jo, jdeme si sednout za to. Takže. Asi jim udělám lasagne, udělám rodičům. A dětím udělám ještě něco, pak vymyslím, no. Takže. Tady je pro mladou dívku. To jsem udělal omylem, nevadí, teda udělala, ježiši. Já se považuji ještě za kluka. A proč já mluvím jako kluka, já nevím. Tak jo, trošku mi to spadlo, ale tak to nevadí určitě. Takže mladé dívce dáme jí oblíbený okurkový salát a k tomu na pití jí nalijeme její oblíbený džus. Takže to úplně nevleze, tak počkat, mám nápad. Trošku mi to zase spadlo, tak to nevadí, ne? Sakryš, jak to tam mám dát? No, mám nápad. Ježíš, to zase trvá. Tak vezmeme toto. Jídlo. Pití. Rychle. Tak, jdeme. Tady je pro Anetku. Teď pro vás, takže to vám dáme. Jo, teď to dáme pryč jenom. Můžu se jenom zeptat, kde máte vy toto? My to máme tady. Jo, dobrá, takže hníček. A dáme vařit lasagne. No vlastně oni už jsou vaření. Asi to není zase tak potřeba. Tak. A tady vínečko nalijeme. Pro jednoho pána. Jo, pardon. Tady prosím. Můžete mi to dát klidně do ruky. Já to budu jíst takhle v náruči. Pardon. Tak a ještě pro paní. Takže takhle. Mňam. Pardon. Jsem vůbec nechtěl. To byl fakt omyl. Já vůbec nechtěl. Pardon. Jo, vůbec nevadí. Děkuji moc za prominutí. Moc si toho vážím.
Tak tady máte papání vypaní. A teď pomalinko uděláme jídlo. Jo, jídejte něco klasického, to je úplně jedno, co jí dáte. Jo, tak já jí dám krevetky. Ať si pochutná. A pití jí dám. A to jídejte prosím to mlíčko, které má tam dole. Jo, ano. Děkuju. Jasné, nemáte za co. Jo, pane, prosím. Jo, nemáte za co. Tak. Tak. A ještě vlastně pro pána, to máme tady nahoře. Jo. To jsem co mluvám, jsem nechtěla. Ale vezmeme takhle tác. Pána dáme asi, počkat, pána dáme tady nějakou tu plechovečku, ať si taky pochutná. A dáme mu takto, tady tyto dobroučké špagety. Tak, zavřu. Jo, pane, promiňte, já jsem to nemyslela. Jo, tak jo, hotovo. Děti, večeře. Jo, už jdeme. Pojď brácha, jsi poslední. Tak. Dobrý den. Co? Proč mi říkáte dobrý den? Jo, promiňte. Tak. Mňam, to je výborný. Tady máte, pane. Je to vám dan, teda paní, pardon. Jo, nebojte, já si taky furt myslím, že jsem pán. Tak já počkám ještě na vás. Oho, co to je za masivní jídlo. Mňam, tak to bylo to nejlepší jídlo, který jsem kdy zažil. Tady vám to dám do myčky. Jo, nevadí. Ale já mám krevetky, taky proč mě beleš? Promiň. Mňam, to je tak výborný. No a teď ještě my. No tak to byly ty nejlepší lazaně, který jsem kdy měl. Rozhodně mňamka. Mňaminka. Můžu vám to, pane, dát přesně semka? Ano, tam mi to přesně dejte. Tak jo. Ukáž, já to taky chutnat. Mňam. To je tak vynikající. Tak dobrá. My už půjdeme pomalu spát. Už je 6 hodin a děcka budou muset Vlastně, už je 7. Ty děcka, už mi dáte elektroniku, nebo nedáte, ale už je fakt odložte, jo. Jo. Dobrou noc. Tak, už jsme tady. Máme, doprovodíte nás? Jo, doprovodíme. Tak, pojďte. Jo, já mám pokoj tady. Já mezi tebou pak přijdeme hned. Jo. Já ještě stejně půjdu asi do sprchy. Jo, tak jo.
Zlatíčko, ty půjdeš do sprchy zítra? Ano, půjdu. Tak jo. Tak, pyžámko si dej. Ano. Tak. Počkej, já ti dám ještě masku na oči, ano? Máš masku na oči. Tak. Tak je budeš hájat, ano? Dobrou, mami. Dobrou, zlatíčko. No. Tak jo. Jdeme za ní. Za to ty ještě do té sprchy? Nebo vany? Jo, já půjdu do vany, ale já tam budu rychlá. Jo, tak my jdeme zatím s Matějem nahoru. Jo, tak ahoj. No, tak já půjdu do té sprchy teda, nebo do vany, já nevím ani. Takže si uklidím toto. Sakryš. A korunku si dám semka. Tak jo. Vezmu si tam... vlastně ne. Tak jo. Asi můžu jít, takže... Jo, potom mám... Umyju nohy a jdu. Dám si šampon na tělo a na vlasy. Jo. Tak. Umyju se ještě. A hotovo. Dám si šupan. Tak. A uklidím se ještě oblečení do sklíně. Tak, už jsem tady. A jdu si vyčistit zuby. Si semka pastu. Ple. Tak. Doprčit. Jako fakt. Jo. Tak jo. Musím udělat ještě skincare. Nebo dám si asi jenom sérum, tak. A jdu si dát pyžamo. Proč já mám masku, když jdu spát? Tady mám pyžamo. To dám semka. A jdu spát. Je. Počkat. Tak, hned lepší. Tak, už jsme tady, zlata. Jo, já se přeslíct ještě. To pyžamo.
Dobil, máme. Dobil zlato. Jo. Tak, zlato už jdeme spát taky. Tak, už jsme tady. A jdeme se přeslíct. Tak. Ježišimaria. Také zlato dobil. Tak je lidi, a tohle by pro dnešní pád bylo všechno a doufám, že se vám dnešní video líbilo a tentokrát slibuju, bude part 2 i 3 i ostatní, protože už to mám celé promyšlené a vím, jak to bude celé, takže tak a bye! Pusinky.